Tak. To už je to pojede. Hned ti uvolní místo interneta. Tak, pak to bude muset přepnout. Čiže to znamená, že tady hodíme nějakou hudbu, no copyrightovou potichu. Snad ta band na to vydrží a že se dokáže naladovat. Když má 2 baterky, tak je to dobrý. No, a my čete půjdeme dělat elektriku. Jsem zvědavej, jak to dopadne. Ale snad to dopadne dobře. Ještě tam pak vemám čete a s nějakou chilloutovou. Já ten telefon budu muset dát nějak tady. Pod internetu. Aha, já to možná mám vysokou kvalitu, co? Nemám. Tak ho necháme tu. Budeš vysílat normálně? Na 2 autáky. No tady čete malé JBL-ko. Snad to bude stačit. Aha. Mám tady vytažený teda čete ploskový kábel. Tady by měla být pumpička na stříkání na okna. Bude to velice insane. Protože už to vidět je. Takže bude tady většinu času pípat a bude zjišťovat, které je plus a které je minus. Dělám trošičku obavu z jiné věci. A to z toho, jak to dostat tady z tohohle. Tady ještě nějaký další kábel, to nevím vůbec. Vypadá žárovka prasknuta. Nevím vůbec. Se rozpadá. To je stav v plánu, možná sehnat nové, když to půjde. Ještě nějaký bordel. Nevím, půjde to ven? Tak jo. No, tady to je v prdeli, dobrý. To je zatím třeba do nahraných dílů, nevím, k čemu to sloužilo. Bude to ven? Nevím, proč tady kurva všude je takovéhle kabely, když člověk se pak v tom kurva vyzná. Tady vede ještě jeden kábel. Toska, či to půjde. No nic, zkusíme teda to propípat. Bude mi tady někde kostru? Asi na šroubu, co? Tady jedině. Asi jedině na šroubu. Že mi to nepíská. On dělá zvuky. To je ještě nějaký kábel vyrvaný. Ojebaný. Ani nemám jak definitivně poznačit, aby to potřeba vytáhnout. Nevím, či to půjde stejně na rozebraní celé palubovky, kurva. Aha. Jo, takhle. Tam na hulváta někdo píčo přilepil, no tak toho vyndej. Čete, tak to ne. To tu fakt není. Hej, tady někdo normálně narval, kámo. Kus trubky. Prostě na vodu. Jebe ti? Vy prostě... Nedobře, no. Nevidím to teda dobře. Jste zase teda naclaknul. Pičo. Tak jo. Tak aspoň zkusím zjistit, který je plus a který je minus. Tady by mělo být teda plusko.
dva jsou plus teda. Zkusíme kostru přes matku. Dobrý, to je plus teda, jo. Ty dva jsou prostě no name. Co je toto? To nic. Co je toto? Tady pičovala místa. Krize jistá. Možná, že to bude... Tej... To už piče není ani napsané. Dobrý, no. Zkusíme to teda jinak ještě. To by tam mělo být rozsvícené, tak zkusíme s klíčem, jestli mi to dá něco. Jsou dálkové? To znamená, že... Ne. Zkusíme toto teda. OK, to taky nic teda. Máme ještě pětikolík. Tady je toho víc, tady ještě další kábel, takže to má i vyhřívání. To nebude rádio. Ten nějaký překlemovaný dokonce. Či mi by odjebal dekel. To nebude ono, ne? To jsou blinkry. Jakože tohle by byl jediný mínus a tohle se všechno propojí. Si mi úplně nechce. Chce ale teda tady toto potom. Počkej, jak to má? Kolik to má stupňů, tam ukážených STčko. Ne. Ta je dobrá tady. Takže 1, 2, 3, tady ten prostě nefunguje. Z nějakého důvodu a to je zelený. Možná bude parkovačka. Možná to. Ne, to je píčovina. Kále, píčovina, ne? Co je toto? To nic.
Co je toto? Od čeho je toto? Kurva. Čemu to má být? A zatíká tu, no. Někoč to zatíká. Teď je otázka, co s tím. Já nevím, který, k čemu je ten jeden. Přes pojistku by to taky mělo projít. Mělo. Teď je otázkou. Do piče. Jo, teď se mi akorát tak vyply data. Takže já si zase poručíte automaticky nahodit data. Doufám, že se nebudete zlobit. Za blbější kvalitu. Kurva. Elektronku do vody, ne? Nebo on je špatný. Jako můžu si vybrat možnost jednu. Že by to byly dveře? Tak schválně, jsou to dveře? Nejsou. Budíky to by nemůžou, ne? Že by byly mínus. A tady nemám lepší kostru, ne? Počkat, zkusíme to takhle. Co je tady z téhle kostra? To je kostra. To zkusím narvat do tohohle, když tak si to přejebem ty kondíky. Prdeli trošičku. Tak. To ani není na kostru napojené do píči. OK, no dobře. Tohle elektronka. Já nevím. To je... Kostra by mohla být ještě teoreticky tady, tak zkusíme tak sprdele si. Není. Dobrý. Kde bych ještě mohl chytit dobrou kostru, abych to zjistil. To asi nezjistím jeden kromě toho šurubu, co tu. To jako asi jinak možnost nemám. To je píčovina, ne? Čeho by to sloužilo? Zajdu pro lihovku, označuji si aspoň, že to je teda mínus. Nic jinak nemůžu dělat. Čauky žužu. A označím si aspoň černým zepředu, že to je prostě mínus. Budu zjišťovat mínusy asi.
A pak se má žužu. Takže. Teď si ještě zjistíme, jaký teda byl kostra z těch dvou. To byl on. Narval si tam multimetr. Jde se zase na to fixoval, jsem píča, tu. Co je? Jež, ne? What? Počkej. Tady to je napojené na to, takže já musím stát kostru dát někde jinde. No, to jsem před chvilkou začal, je sice zima. Ale nic to sice by mě úplně překvapilo. Takže počkej. Mně se jde spojilo plusko. Piče, co? Ty ale plusko nemám. Halo. Já jsem vlastně zjistil, že jsem asi píča, vole. A nebo to dělal tady ten kábel zasraný. Že tady bude někde zkrát. Tady bude někde zkrát. Ale kde by tady mohl být zkrát? Kde by mohl být? Vzadu to snad nebude, ne? Dobře, nasáklý vodou. Tady teče kolem antény do píče! Kurva. Pak, že tady nemá být voda, vole, to nejzatěsnění do píči. No jasně. Šru píčo povolí. Pak hledej vodu, vole, kde ti teče z vodu. No nic, jebat. Ty otočíš klíčkem a tobě se spojí plus minus. A tedy. Tady to vede pod palubky. Jedině chci rozebrat celý volant a dát ho do prdele, no. Ty vole. Pičo, ne. Tady jsou další, vole, káble, k čemu do píče? Myslím, že to zkrátuje tu baterku, popravdě, vole. Včera žužu, jak se zase vyspala. No nic, hele. Takhle prostě. Kostra. Jo, sypl ten multimetr. Takže kostra měla být zde. Když zapnu klíče,
když vypnu klíče. Dobré, budeme počítat s tím, že ten je asi kostra. To si uděláme takhle. Město nabití, vole, tady je potrhaná elektrika, vole. Brzda asi bude fungovat. Ta je... To je modro... Černo... Červená. Je tady nějaký modro červeno červený? Netáhneš tu? Netáhne tu. Takže tady je 3 píče kabelů, vole. No prostě, vole. Čeho seš ty? To je na rozebrání celé palubovky. Kurva. Píče, vole. Vole. Bych to ale potřeboval jako z radosti vyndat, kdyby tam nedal někdo pičo trubku. No to tak praskle, vole. Že si někdo později... To mi to távnou pistolí, vole. Co to je, do piči? Nejde to vytáhnout. Mělo by to jít vytáhnout, ale nejde to vytáhnout. Jo, já jsem nespal, no. Až někdy 6 ráno jsme hráli tanky a kecali. Bylo dobře, aspoň bylo fajně. Mexičkovi samozřejmě děkuju za jeho dobrý vibe. Co je toto? Co to tu je? Tady má být někde elektrika. Já, pažani si zavrzej. Teda co? Tady je teda blinker, je tady natažený jeden, takže ten bude z kostry vytažený pryč. Podle toho, co teda soudím, takže to bude klasická kostra. To je blinker. To bude celý plus. Asi. Zřejmě. Je čokoládka, takže to je klasicky, tam pojistka nebude. Ale nevím, vole, fakt nevím, ty piču. To jsou zase další kabely. Ty vedou nejde do prdele. Počkej, to je všecko kostra nebo? Ne, není. Když to sunám, tak asi tady úplně hovno uvidím, že? Tady asi nebude nic pod tím, jedině sundat budíky. Tak hlavně, že se zbavil a přišel jiný myšlenky, však jo. Hlavně, že ty taky a snad to bude všecko dobrý a bude to OK. Kurva, se tu rozpadá. Já se podívám, ty vole, z kapoty. Jestli tam neuvidím něco, kde bych mohl něco rozebrat a podívat se. Žlutý kabel. Další blinker. Udělaný. Počkej, tady je blinker. Napojený. Tohle kablama. Ani nevím, co to je. Stojí si ventilátor.
Nic, že to já to vidím tak, že vole prostě hod. Dám kablíky a budem palit pojistky, vole. To tady oxiku vyfotím, že? Mám tady 3 zastrčky. Jdem čete pro baterku a na chvilku to bude toho samotě a uvidíme, no. Jestli to rozsvítíme minimálně tu jednu žárovku, no. I když počká, v druhé autě ještě jedna žárovka by měla být. Jo. Tak jestli se bude typnutí správné, tak to popíčí. Tak to...
Teď co čete, rozsvítí se to? Otázka chvíle pravdy, ty vole. Já to nevím. Regulárně. Uvidíme. Uvidíme. Který je tenhle? Ani jeden. To znamená, že tady ten si ošefuje. Stěrače fungujou. Dobré, no. Jdem to zkusit, buď a nebo. Ty bys měl být teda mínus. Měl bys být, jo, teda. Měl být hlavní kostra, pičo. To zjistíme. Tak je na to ta elektrika špatně. Či nešpatně. Svítí mi tu nic. Čiže první zkouška, jestli to byl dobrý odhad, nebo to je všecko na píču a je to tady všecko spojený. Protože podle toho by tady toto měla být kostra. Nic se neděje. To je piči divný. Já si tady zkusím zase to nasit světlo na chvíli. Dofažte ten kábel, vole, na to, na co potřebuju. Jako žárovky tam jsou. Zásneme si četa, uvidíme, jestli to pojede. Takže počkej. Sypnu si na chvilku hudbu, jestli to něco nebude. Jestli to něco nebude dělat. Vydává to nějaký zvuky zvenku. Ale se furt potně. Nevím. Cváká tady někde, ale nic to nedělá. Hodně, že se vypal pojistky, co? Že to je tak v píči propojené všecko. Nic, no, čete.
Já bych se to všechno proměřil, jenže já se tady rozsvítím a vysvětlím ti jednu věc. Ty jakmile máš klíčky rozsvícené, tak plusko je úplně všude. Ale když nemáš, tak mínusko je tady. Takže já se to dal do mínusko a zkoušel se to dávat do plusek. Něco tady cvaká, ale nesepne to. A já nevím, jestli to dělám vůbec dobře, protože vole, tady je hromada káblů. A jsou všechny káble, co byly spojené nebo byly s kostrou, se dá do prdele, jo? Stěrače fungujou, je pěkný, ale já nevím, jestli se to nevyjebal pojistky, protože nevím, no. No plus je všude pak. Dívej se, já ti to ukážu. Mám tam baterku. Já si to dám normálně na kostru. To už je teďko jedno, protože v tu chvíli, jako já tam mám baterku, já si to dělám bez baterky, se zapnutý klíček. Normálně do polohy a všude je prostě plus. Nebo jakoby kostra, no. Všude je kostra nebo plus. Žárovka 0,0 nic odpor. Já mám pocit, že buď se vypale pojistky, že tady ještě někdo je něco někde smotané. Což je asi dost pravděpodobné, že tady někde něco bude. A nebo musí být zároveň všechny spojené. V jednu chvíli. A jako pojistky fungují, protože jako tady toto svítí, jen tady nesvítí to, co by asi mělo úplně. No nic, já se zkusím pát na pojistky, jestli se mi nespálil. Já se kouknu teď na pojistky, jo, ale já myslím, že se mi možná už upálil, ale něco tady cvakalo, no. Tak nevím, pojistky jsou OK. Pojistky jsou OK. Ale nevím, no. Jako já mám tady více luxíků v prdeli, ty máš základu 2, já tady mám 3. Proč mám tady píče 3 ty? Na co je tady ta třetí? To není rádio, to tady prostě 3 skurvené. No nic, asi aspoň zkusím study restart, tak z prdele, než půjdu na Discord. Tam si sítičaka, zkusíme vyřadit, co si vyřadil. Kamaráde! Ono to jede.
Nebude tam moc benzínu, ale to je jenom test. Kamaráde, ono to startuje. Neosmažím, to je dobré. Je zima. Nebo minutu? Já se nestartoval 2 minuty, co ti jebe? A motor začal být zahřatý, kámo. Kde už je definitivně zahřatý. To ti hulí, vole. Dobrá, necháme ho tak. Nebo nechám dojet? Asi jo. Já potom s tebou půjdu na Discord. Tam ten pec se není stejně moc. Seknutý plyn nebo něco? Asi no. Sice tak si cípní. Dobré, já ti cípnu sám. Dobrý. A stejně nevím, jestli tě já tu Discordu slyším přes Bennu. Ale to mi hulí, vole. Nevím, slyšet přes tu Bennu? Asi nejde slyšet přes tu Bennu, že? Co chceš? Tak tě slyším. Jo? A slyšíš mě co? Ty mě slyšíš. Já tě slyším, a nevím, jak ty mě slyšíš přes Bennu. Můj jsem ho volal přes mobil. Jo? Tak to aspoň něco. Jakože... Nevím, no. Startovat po zimě, tak je to dobrý. Ale... To řeknu jednoduše, Tome. No, povídej. Za prvé. Spadl si to, plus z největší pravděpodobnosti bude jeden z těch kablů, co ti visí, jak se tak dívám. A nebo to bude jeden z těch kablů, co je vevnitř v tom konektoru, vzhledem k tomu, že ten konektor je připojený prostě na spínač. Jo, takže jeden z nich bude plus a zbytek bude minus. Minus, to ti bude měřit zajímavě, vzhledem k tomu, že ho změříš přes světlo. Jo. Minus se tady v těchto konektorech budeš měřit vždycky, nebo měl by si minimálně. Měl by si měřit vždycky přes žárovku. Tím pádem, pokud tam nemáš žárovku, nic tam nenaměříš. Pokud tam je žárovka, tak tam něco naměříš. Jestli tam něco naměříš, tak to bude třeba 60 ohmů, 80 ohmů, 30 ohmů, 20 ohmů a také kokotiny. Jakože si ho kabel dal rovnou na žárovku, jo? Žárovka. No, takže podle žárovky si dokážeš i říct, co to je. A tam žárovka... Vzhledem k tomu, že když je ten kontakt na
multimetru strčíš na kostru, dlubneš ho na jakýkoliv šroubek, který najdeš, který je přišrobovaný ke karosérii. A pak budeš jenom kontrolovat, co má jaký odpor a zapíšeš si ty odpory, tak pak ti stačí vytáhnout jednu žárovku, změřit žárovku a říct si a tady to je dálkový. Nebo a tady tohle je klasický světlo, a tohle je blinker, a tohle je dokonce připojený k tomu, k bočním blinkerům. Já nevím, tady těch káblů je potrhaných, ty vole. Jak potrhaných, pičo? Já nevidím žádný potrhaný, který by mě zajímal. Tady máš, co pod tím. To bude vidět. Dej tomu 5 minut, pičo, než to uvidím. Tady je modrý, bílý, zelený, pičo. Ano. No. Ty káble mě vůbec nezajímají. Já bych si to rád celou tu schránku... Tam trčí, tak tě z největší pravděpodobnosti vůbec nezajímají. Já bych si rád tu schránku třeba... Vypadají trošičku, že by tě možná mohli zajímat, co ty dva vpravo nahoře, ale to se vůbec nejsem jistý. Tady ty ne, tady byla nějaká žárovka, nebo co to bylo. To možný. Ale říkám, žádný kabel tě nezajímá vůbec. To bude napojení vpravo, je napojení na radio, tamto je napojení na buhlí, co? Jak to může být na rádio, vole? Na radio. Rádio tam bylo, je to rozřezaný, ten tapecír. Jo, ano. Rádio tam určitě někdy Ale v nějakém... tady ty konektory vedou do jednoho svazku, vole. Všechny. No. Tady bys byl úplně jinak, tady bys měl kábel samostatně, vole, co se díval. Ale záleží, kam to vede. Já nevím, co to je. No. To je napájení, to jsi mi teďka ukazoval, to bylo napájení rádia. Může být napájení rádia. Tak to už neprestrčíš ani zpátky, protože to nějaký koko dal, vole, trubku, co máš normálně na vodu, vole. A pičo. Neprotáhneš to. To by správně mělo jít vyndat. Tam ten jeden konektor může být čistě napájení rádia. No, jakože zapne se rádio, vypne se rádio. Jo, prostě sedneš do auta, nechceš startovat, nechceš otáčet klíček, zmačneš čudlík, hraje ti rádio. Tak to asi je vyšlo. Je to možný. Jo, jinak tam máš blinkery, teda světla, zapnutí světel, myslím. Nebo něco takového, nevím. Jestli to je vůbec ono. Pak tam máš výstražné, to bude červený asi, bílej bude světla a černý nevím, co bude. To by mal být černý. Vyhřívání oken, což tady něco vedené je kolem okna. Ale to co? vést vzadu k oknu a není to zapojené. Může být, no. To by mohlo být příprava na vyhřívání okna. Jako asi tady toto půjde minimálně. Pičo, to navazuje na sebe. Tady ten navazuje na ten. Počkej, proč tady ty výstražné jsou propojené s tím? Na sebe bo 12 V půjde z jedné strany. No ale že výstražné jsou propojené tady s tímhle, s tím. Co? Že výstražné jsou propojené s tím bílým na konci, jakože takhle. No to je... Počkej, nebo to, že by byl... Já se dívám, jak to tady je vůbec... Ale to je propojené s čím? Jestli tam máš propojené jenom jednu věc, možná dvě, tak bych to vůbec neřešil. Vzhledem k tomu, že jak říkám, plus a minus bude propojené mezi všema. Tak to asi bude mínus, to je bílo-černý. Tak, máš hezky poznačené úplně všechny kablíky, koukni se dopředu, kam to vede. Barevně. Jo, když si koukneš, že třeba tam máš oranžový kablík, tak by si někde měl být schopen najít oranžový kablík, kam vede. Že kdyby tady ten se dal povytáhnout, píčo, což se nedá, tady jsou dva hnědé. Dva hnědé, bílý, černý a zelený. Dva hnědé, bílý, černý, zelený. Se může jako je pojít dopředu, ale tam je to taky, vole, různě potentované kokot. Tady dáš.
Peťo. Že by modrý byl. Ne, si neporadím. Jakože piče, to by byla kokotina, by najednou byl tak. Či všude jináčí káble, vole. Ty to tady na mě mluváš? Že všude to vypadá trochu na jináčí káble, jeden vypadá modrý, jeden vypadá zelený, vole. Černý asi bude mínus, asi. Černý bývá normálně minus. Hnědá bude plus, nebo bílá. Já bych spíš regulárně potřeboval vědět, jak to mám jako změřit. Cože? Já bych regulárně potřeboval vědět, jak to změřit spíš. Jednou A to? si najdi, kam tady to vede, pičo. Mezi kostrou, kde je připojené každé světlo a třeba před nimi světlí, musíš naměřit skoro stejný odpor nebo o něco vyšší odpor, než má žárovka. Jo to. 30W žárovky. Tak odpor bude rovná něco, nevím kolik. Jsem musel změřit přesně tu žárovku. Takže ta zase nevím, jak u těch žárovek je vole mínus. To u těch žárovek. Kde je vole mínus, kostra? Na kostře. Na jakékoliv kovové části, která je přišroubovaná šroubem nebo vrutem nebo něco podobným ke karoserii. Takže na kostře. Takže si mám vole to dát Znamená, že vole když to. vytáhneš žárovku, tak je to to, co je okolo. Okolo máš mínus, neboli kostru. A uprostřed máš čuplík, nebo po případě 2 čuplíky a tam máš kostko. To jsou 3. Tam je. Žárovka se 3 čuplíkama neexistuje. Nebo aspoň ani nevím. Pičo. Mrdou mi nohy. To ani nemůžu vyzkoušet vole na tom. Na baterce.
tu žárovku. Můžeš to vždycky vyzkoušet na vletarce. No to asi zkusím. Když tady je 24V, nevím, jestli je to ta sama, co tam je, bo tam tady nabila v tom. Ale zkusím, uvidíme. Já si to tam do garáže na slabší baterku čete, za chvilku tu budu pro jistotu. No. Okay. Uvidíme, no. Měl by to být prej černej. Takže kolik je tady černých? Jeden. Měl být ten. Takže tady tyhle, když propojím, by to mělo fungovat.
Se ho sice musel oškrabat, ale... Se si vzal káblík, že? Píča. Tak zkusíme pokus teda omyl. A mělo by to tak být, pokud jsem to dobře oškrabal. Já bych si měl rozsvítit tamto. Tak uvidíme. Takže ty bys měl jít sem. A teď jenom takový šikmý odhad, jestli to byl zelený. Si to je ten jediný zelený tady, takže to je dobrý. Už nevím, který je tady tenhle strbí to. Teď se Petře, bude to svítí nebo to zhoří? Petře? Haló? To bude svítit. No tam ten, co jsem oškrabal prstem, protože na ně byly dvě barvy, tam by to měl být černý a tam ten, pokud se dobře viděl, tam by měl být modrý, teda zelený, no, taky svítíš barvama. Nevím, kam ani jeden vede. Co? Nevím, kam ani jeden vede. Ten, co jsem dělal já, tak to by... Jedna bude buď plus nebo minus. To půl bídy, ale ten zbytek. A? Svítí mi světlo, ale proč mi svítí? Levé, když to má být pravé. Tak to je na druhé straně. No tak tam bylo a... Co? Kde svítí? Že to můžu si to ukázat na streamu, to se mi povedlo za píčovinu. Ale Petra brát nebudu, bo 2 telefony už je moc. Má trošku baterky. Joj. No, jeden svítí. Asi bude dálkový. A druhý, co mám tady položený, abych to schválně viděl, tak nesvítí. A nevím, jestli tam je stejná žárovka, ale měla by to být. Pak je problém toho, že tady jsou asi další, vole, jako navíc kable. Již chuj s tím. Takže to znamená, že černý bude konstantně minus všude. Nebo že by to bylo prohozené? To je píčovina, by to bylo prohozené. No nevím. Uvidíme, ale byla by kokotina. No teď jako asi jako jo, no. No tak zkusíme, no. Dnes to tady musím lépe udělat, mně se to nelíbí. Jako i když nejsem elektrikař, tak se mi to nelíbí. Který by byl lepší? Asi žádnej. Dobré, takže víme, že černý je prostě minus. Aby asi dávalo smysl, když je tak hrubej. Dobře, takže tohle to znamená, jsi to poznačil, tady je. Takže to je zelený, takže tady tenhle by měl být druhá strana.
Nic se neděje. Takže mi nesvítí druhá strana. To funguje. Svítí jenom jedna strana, to by mě svítilo po dvou. Nechce se mi zjišťovat, co je tady ten modrý. Na druhé straně vypadalo, že je modrý, ale... Raz, dva, tři, čtyři, pět. Proč se to zkusíte modrý spojit? Hej, Luciku. On je jenom pětipinovej. No tak zkusím, no. Co se může stát. Nic. To znamená, že tady ten je svítí. Tady fajčím. Někdo to je za kukurevy, když tady hoří. Tady no, nářadí na to, abych to cvaknul. A nepůjde to strčí takhle. Já se ještě zkusím podívat, jestli tam je vůbec proud, když to je propojený. Možná ještě vzadu si ty světla, že? No, že co zas? Co? Aha, to bylo na mě.
No. Jediná možnost zkusit z druhého malucha, ty vole, ještě to. No určitě tak asi špatná žárovka, ale už to svítí, nebo to je prostě dané. No. Svítí obodvoje stejně, to by mě zajímalo, jestli nám půjde docela dálkače. No. No čete, pojďme se ještě na zadní, jak to tady vypadá, jestli to jsou žárovky vůbec a zkusíme zadní rozsvítit. To má, ale máš 8 hodin. No ještě kurde. Akurát. Zajímá. Jestli to fungují dálkový. Aha. Tak jo. Tak to budou i vypnout pačku tlačítka. No. Pačku jde to vypnout, takže to jsou klasický a to jsou dálkový. No to co teda vidím. Jenže vyjede jenom jedno dálkové, proč? Jestli je to v tom druhém dálkovém vlákno vůbec v pořádku. Dobrý. Počkat do zítřka. Co? Že jsi měl počkat do zítřka. To máš blbý.
Kdybych se načekal, tak už budu pičo v další důchodě. Je otázka, co budou zadní? Se tady 2 hnědé, 1 bílej. OK. Já mám zpětno, abych se pičo podíval. No, tak jsme četl spole vyhořeli, když už nic. A vzadu vůbec nevím, jestli jsou světla. Měla fungovat. Funguje. Tak to nic, no. Jsem rád, že aspoň ty světla fungují. Akorát mě sere, že mi nefunguje. Jak by tomu říkali, kteří palubní počítač. Nebo se podívat, kolik stojí ty tlačítka, prostě nakopit tlačítka, no. Když to bylo 200, piče. Někdo má pruje. A pruje. Nečete, vřele doporučuji. Jestli se někdo dílí na malucha, tak je to nejlepší, kde to můžete objednat. Jo, stojí 290.
To je v pohodě. Spíš vyřil zadní okna a ten chybí, no. Tady asi podle mě ten spínač taky byl. Tam to. To máš blbý. No, má stejně půjdu spát. No, já mám zprovozněné přední světla. Když myslíš? Tak může driftovat. Co? No, čus. Nevím, no, takhle to jede. Startovat to startuje. Takže čete si to už ukončí, no. Zadní světla, nevím, jestli jsou vůbec ani ty žárovky. Ještě nemám úplně asi jak zjistit. No. Asi jo. Nevím, jak dlouho to fičí ten stream vůbec. A viděl bych to tak, že se čete přeprava. A skřínka trošku blbne. Spínačka, výborně. No i čete, pobalíme to. A asi půjdeme hrát ETSka. Takže zkusíme potom ten stream rychle přepnout. Jestli mi tady vydrží telefon, což vypadá, že vydrží. A nebo to ukončím a to můžu vydat na YouTube. Jedno z toho. A zkoušete.
končíme si to v garáži, až to tady všechno teda pozbírám. Až to teda všechno pozavírám. Aby zamknul zadní kabinku. Zimní starty mu aspoň jdou. Tak, jdeme sem. A můžeme přežívat to teda z podzimu. Startovat to startuje pěkně. Tak já si vás tady na chvíli, ať to tady můžu odpojit, ať se mi to nevyzkratuje. Tak to bych úplně nerad nejvíc. Abych ještě pičel viděl celou elektriku tady. Jak čete, teď je tady bordel, nebo tady bude dělat komín. Tady bude dělat pořádek ve velkým. Máme tady krásnou nádrž od Maluchara, od Tomíka. V hlavě tady už máme nějaké věci, takže tady teďko bordel nehorázně. Se tady dělalo ještě jedno auto od Segry, takže tady dost věcí a i věcí přibylo. Každopádně máme tady takový altík ještě z Fiatka, Fiat Punto. Tak uvidíme, čím by se to dalo napasovat, tak ze srandy. To by byla nehorázná prdel. No, se tady s váma rozloučím. Jelikož ani vrš potom půjdeme hrát ETS, takže to zapnu doma. Tak, co by to tam píše? Dobrý. Takže se mějte. A možná se vidíme u dalšího zase dílu z opravování toho Fiatka. Nejlépe v létě se to asi bude vyvažovat, protože tento rok jsme nestihli postavit garáž, co byla plánovaná. Napadl sníh. Materiál, který jsme mohli mít, zmizel. Takže asi v létě to budeme celé vyvažovat. Bude s tím hodně roboty, bude třeba podlaha. Vlastně na tom druhém, co je vzadu, tak tam bude celá podlaha, asi prahy, lemy vyvařit, kdo ví co všechno. Předky určitě budou chtít vyvařit, protože ty byly plné vody, takže jsou zhnilé. Jediné, co je výhoda, takže motor jede, má spodovou nádrž, takže až to bude hotový, tak dáme nádrž, koupíme do toho plovák, který bude ukazovat, kolik je tam benzínu. A bude se to muset dokoupit ještě hodně, no. Uvidíme. Snad by to další rok už mohlo být, že to bude jezdit. A když ne, tak ale za 2 roky to bude jezdit, no. Každopádně natočím minimálně video, kdy pojedeme třeba na slovenský Stras s Maluchárem. Budeme mít i, nebo chtěl bych i vzít a mít tam jeho nálepku vzadu, jako poděkování za díly a za nejlepší komunikaci. A samozřejmě ho zase označí ve videu. Tady to bude 3. video, které vydám. Musím se ještě udělat to první nějak a pořešit tam autorské práva. Tak uvidíme. Takže se mějte a u dalšího dílu, kdy třeba budeme možná ještě